Tak s čím vám mohu pomoci? Dobrý. Dobrý den. Chtěl bych se vám s něčím svěřit. Dobře, tak povídejte, tady se nemusíte bát. Já vás určitě pochopím. No, nevím, jako jestli vás to bude zajímat, ale... Už to dlouho se mi tajím. Vždycky jsem to chtěl někomu říct. Z začátku bylo všechno normální, nebo já jsem si připadal normální. Měl jsem s tím už jít ven prostě dřív, ale jak... Začalo to úplně nevinně. A... Nevím, teďka už je to čím dál těžší a těžší. Teď už se bojím úplně, že toto okolí nepřijme, tady tohleto. Postupem času jsem na sobě cítil, že to je horší a horší. Netuším, jak to vezme okolí. Já si myslím, že už ten obrázek mám a nerad bych ho měnil, tak jako u těch lidí, protože se bojím, že je ztratím. S Erikem jsme si dlouho říkali, že musím jít zpravdu ven. On to na mě si myslím, jako už vycítil dávno, ale... Já si myslím, že máma mě vyhodí z baráku. Čím víc jsem to protahoval, tak vždycky... Opravdu jsem se zamiloval. Přišlo to úplně z černého nebe, z čisté jasné, já nevím, jak to popsat. A... Už to není kámoška vlastně, no. Protože chtěla něco víc a bohužel jsem ji asi tím zklamal, nebo nedokážu si to vysvětlit. Tady se opravdu nemusíte bát. Řekněte to úplně naplno, že? Jsem heterosexuál. No tak, s tím vám tady teda opravdu nepomůžu. Ahoj všichni. Zdravím všichni. Čauko. Tohle to je Laruška, kdybyste neviděli. Dole v popisku najdete její Instagram, má samozřejmě i TikTok, takže ji odebírejte tam. Sledujte i její YouTube a doufám, že se vám toto video líbilo. Takže tak. To bylo naše přiznání. Co bys nám k tomu řekla, Laruška? Co bys nám doporučila? Já si s tím to opravdu tak. Díky, doktorko!